zpátky, takže čus lidi, já vás tím zpátky do našeho dalšího videa, či dalšího dílu ze hry Ice Cream 2. Dneska si zahrajeme tuhle hru. Minule jsme hráli pokračování, nebo jedničku. Dneska tu máme pokračování, je to verze 1.0. Máme tu dokončit se i Extreme, což quickly, ok. Takže my jdeme na to. Tutoriál už máme za náma, takže dáme si titulky. Takže nezapomeň dát like, odběr se zvoneškem, předispeř koment a my jdeme na to. Máme tu nějaký záběry na nějaký fotky a na toho Ruda a teď nevím, jestli zahrajeme za tu stejnou postavičku. A máme tu počítač, Apple Computer. Počít co? Aha, no už se tam nezadává to. Počkej. Napíšem tam porty. Ne. To se stalo. Jasně. No jasně. Počkej, my tady máme ten mixer. Takže tady bude víc těch věcí. Taky stále nemůžeme jít ven, je to nějaký vánoční dej, takže... Ok, zajímavý. Ok, takže si jdeme juknout do okna. Tak tentokrát je to holka! No, jsme takhle ani... Jsme nějaký Jay? Ok. OK. Tak tady rovnou můžeme vidět, jako zmrazil. Okay. Co se schováme? Tam konečně už víme. Počkej, bet. What the fuck? Tak jdeme na to. Okay, uvidíme, jestli teď po mně půjde. Typeček už po mně nejde. Ok, mám tu zase cheaty, i kdybyste chtěli, tak odkaz vám... Oh no. No se to nějak Google nebo něco, hej. Já nejubím od... OK, tady i ten menu dáme. Měla by tady někdy být ta mapka, ale... Jako... OK, takže asi se budeme muset teleportovat takhle.
Máme tu Cinema Circus, Cemetery Stone Neighborhood, Game Over, dáme, hej lidi, já to zaktualizuji. Leave the game. Jdeme na to znovu. Dáme si menší kvalitu. Takže ta hra to asi nějak nezvládla s tím, že to někdo bude prostě hrát takhle, OK. Ty byš, kam se se ho úplně lekl. Konečně! Takže tu máme cinema, což je kino. Opět stol, cirkus a cementeři. Ok, takže mě teď nejprve zajímá ten... to cinema. Next up cinema, což je... What the f... Ok, tak tohle je nový. To vůbec nevím, co to je. Necháme to. Já vůbec nevím, co je takový. Proč jsem jiný než ostatní? Proč tam jsou nějaký průhlední lidi a teď? Proč je tam Ježíš? Cože, ho nějak asi šikanovali? Že byl tlustej. Buch, ty nekesej! Loading. Oh, nanko. Tam reklama na Evil Nan. OK. Co to tady je? Loading. Kam budeme se koukat na poch toho videa? Kámo, neříkej mi, že jsi fakt. Prosím, načti se. Načti se. Kámo, můžeme otevřít. Okej. Okay. Rubikova kostka, co v téhle hře dělá je Rubikova kostka. Kamo. Budeme muset prohledat všechny auta asi. OK, takže by... Ice cream. Come on. To mi spustilo už. Já mám pocit, že oni tam pouštěli pořtého video nějaký. Pikov. Dělají. Jíbe to f*** tady v téhle hře dělá Rubikova kostka u kurky. Pasem? Jsem to našel, kámo. Těch věcí je takzvaně hasi. Ne, nebudu zpívat písničko, bohužel. Tam zase dvě videa v tom mám. Asi kámo na Island, kdy mě to... Tady na hoře v kajtě. Celá série je Island, zatím je ještě větší. Protože jsme ji ještě celou nulou nedokončili, ale jinak normálně se sečíme, tam mám si nějaký na je. Tam je tedy. Tam je
tři plaště. Vidíte, že to je asi bude hodně těch věcí. Nevím, co tady všichni můžeme najít. Já jsem viděl reálně, mám můžu přiznat, můžu ještě dvě pošty, ale vůbec nevím, co nám udělá. Jako viděl jsem to celý, ale jako nevím, co to dokrání, to pošty, viděl jsem to. Já vím, až si nás nemůže zabít, ale... Takže to je zatím malé místo. Já ti pomáhnu. Počkej, tak on má... To. Tak to musíme chtěli. Takže jdeme na to. Kusu, což tam by taky něco mělo být. Ok, tak ten je mega propracovaný, ok. Tam je ten! To je ještě nějaký. To jsme ještě neviděli, hej. To je ten cirkus. To, že to je cirkus, jako... Je to pěkný, ale jako... Tam to je to zamknutý. Jako tady, počkej. OK. Jdeme se jít na to pokusit.
Jestli jdeme sem. OK, to je tenhle koš, jsme nabali. Okay. What's up, Jay? I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you. What's up, Jay? Počkej, nechtěl nějaký ten tak. Super cool. Sure. I could do something with this. What's up, Jay? Thank you.
Ok, lidičky, já jsem nemusel. To, takže stopnout, takže jdeme na to. No, kde by mohly být ještě dveře. Jako. Ty nejsou nějak. Nahoru. No. Ale to by to. Ok, lidi, já fakt vůbec nevím. Takže jdeme furt hledat. Co to? Absolutně lidi vůbec nevím. Počkej, to je možný, že to bude na jiná lok. Cementéři. Zkusíme jít, do toho cementéři. Tam zkusíme se juknout, co tady všechno je. Jdeme do toho kina. A tam něco zkusíme udělat teda. Dál. Myslíte, že to bude pasovat sem? Lidičky, jdeme do toho polu, nebo já nevím, kam mám jít.
Ну, знаешь, Рим. Я наш ебачки. Ok, udělám to jednoduše, prostě dáme tam i ten menu, dáme tam. Dáme tam mapu, dáme tam neighborhood a máme to. Okay. Ona... Co? Ona nechtěla skočit. A teď máme co jako... Počkej, to nekončí. Tady tenhle. Liz, Charlie. Kámo, takže to, tohle je Charlie, tohle je Liz. Kámo, počkej. Mike, takže to jsme my. Kámo. Ok, lidičky, takže máme ingredience. Milk a vajíčka. Game completed. To be continued. Ok, takže to bylo celkově dobrý. Takže... My se uvidíme u příštího videa, takže nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přijde super koment a my se uvidíme u třetího dílu ze hry Ice Cream. Nebo u čtvrtého dílu ze hry Ice Cream. Jednokrát si zahrajeme Ice Cream 3, takže čus!